Srdečně zdravím a vítám všechny ve znamení blíženců u výkladu na měsíc leden. Bude to výklad zároveň jak pro ženy, tak pro muže. Ráda bych vám poděkovala za vaši přízeň, za sledování a budu jen doufat, že přízeň bude i v roce 2023. Takže pojďme na to. Já si tady z každé hromádky zvolím jednu kartu a uvidíme, co nám karty přednesou. Takže první myši. Pavouk, tak tady máme zatím zvířátka různá. Prostřední karta bude oráklová. Yang. Je to výklad pro ženy i pro muže, takže si to převeďte do té podoby, ve které jste čili. Je to prostě jak pro ženy, tak pro muže, byť tady máme kartu jenom pro jedno pohlaví. Točená čtyřka pohárů. Tak a pojďme na to. Mužům se omlouvám, pokud budu hovořit více k ženám, ale končíme kartou mírnost léčení. Je tady vidět myši, což je zrovna v tom podání modická karta, ale mám pocit, že myši vzhledem k té energii, která tady je, ten sýr nahlodala natolik, že potřebujete léčení. Toho pavouka tady spíše vnímám jako strach, obavy. Nevnímám to tady jako by symbol štěstí, vnímám to opravdu ten pocit strachu, že vám prostě myši ten sýr snědli celý. A je tady karta otočená, já jsem řekla čtyřka, je to pětka pohárů, já tu kartu ukážu takto. Pětka pohárů je o tom, že se vám opravdu ty poháry rozlévají, ale je tam naděje ještě, že ty emoce, které jsou i tady na té kartě, vidíte, je to takový smutek z toho, že něco končí, že tam nějaká naděje, ale v té obrácené poloze mám pocit, že se dostáváte do takové energie v lednu, kdy už ani nemáte možná tu naději, že se něco zlepší, že se dostanete do své vlastní energie. Já tady s tou kartou Yang, jak říkám, je to jak pro ženy, tak pro muže. Je to karta zrovna tady v těch orákulových kartech číslo 1. Tak já bych, když tak pomenovala tu jedničku, obavy z toho, že to nebudu já. Obavy z toho, že ty problémy, které tady jsou u těch myší, že mě natolik nahlodali, že se bojím toho, že ztratím sám sebe. Ať jste ženy nebo muži. Leden bude jenom o vás, o tom, že ztrácíte sami sebe, nevěříte nějakým způsobem v naději, ve štěstí a karty vám říkají, že je prostě potřeba zmírnění i léčení. Doplníme si k tomu další karty. Mně tady to působí opravdu s tou kartou Yang, ať už jste se koukáte kdokoliv s jakýmkoliv pohlavím. Vnímám tady prostě na jakoby to moje já, ta moje podstata je nahlodaná. Podstata jak ženství, tak mužství. V někom převládá Yang, v někom převládá Ying. Jo, to jsou ty dvě polohy.
Vy už si to každý přeberte, jak potřebujete, ale vnímám to, že opravdu máte pocit, že přicházíte o svoji vlastní podstatu. Doložíme si k tomu sedmička mečů. Je to karta, tady zrovna to vypadá méně sympaticky než v jiných kartách, je to opravdu o tom útěku. Jo? Je to o vykrádání se, o nehezkém odchodu, protože měníte cíl tak jakoby nečekaně. Je to karta, která nemá žádný pozitivní náboj. Vyšlo to pod tou kartou myši pod pavouky. Máme otočená láska, ano. To vnímám jako obavy. Otočená mírnost. Takže ta mírnost je tady už po druhé, i také takhle ukážu. Ta otočená mírnost znamená z extrému do extrému. Takže si ještě půjdeme dál. Co to znamená pro vás extrém do extrém? Otočené esohůlek pod tou kartou pětka pohárů a otočená dvojka mečů. Čili v tom lednu ten začátek roku, bych řekla, bude důsledek něčeho, co u vás trvá dlouho. No, chvíli trvá, než ty myši ten cír prostě nahlodají. Ale je to něco, co od čeho byste nejradši utekli a mám pocit, že jste i utekli, ale ono vám to prostě stejně nepomohlo, stejně vám to nepřineslo to štěstí a vnímám tady tu kartu, která je tady pod tou kartou Yang, ale dejte si pod to, co je pro vás, protože je to výklad pro ženy i pro muže. Ta otočená karta mírnosti z extrému do extrému vnímám, když se podívám tady na ty karty, prostě je tady karta léčení hlavou nahoru a z druhé strany je sedmička mečů. To znamená, že na jedné poloze zpomalení léčení a na druhé straně od něčeho vyloženě zdrhnout, ale to od něčeho je sami od sebe, jo, že ráno, jako kdybyste se probudili a řekli jste, jo, tak něco se sebou udělám, zpomalím, ale já bych opravdu v této kartě viděla léčení, terapii. Ráno půjdu na terapii, pořeším si to a večer si řeknu, ne, vykašlu se na to, zdrhnu, půjdu někam jinam, prostě budu dělat něco jiného. A ty obavy jsou z toho, že opravdu nebudete mít tu lásku v té podobě, v jaké má být. Je tady ta otočená láska pod tou kartou pavouk. Je to strach. Strach možná, vnímám to tady jakoby strach sami ze sebe. Strach sami ze sebe z toho, co mě potkalo v té minulosti, co se mi přihodilo. Strach z toho, že už nebudu schopen pro někoho milovat, dávat lásku. Na spodku balíčku je devítka hůlek, velekněžka, otočená osmička mečů. Jsou to takové zase karty z extrému do extrému. Na jednu stranu intuitivně cítíte, že byste měli něco udělat, něco, co by vám pomohlo. Na druhou stranu je tady karta blokace a devítka hůle, kdy prostě se nemůžete dostat do své vlastní síly a podoby. Zeptáme se karet, co vám karty radí. Vnímám ten leden, že se nedokážete otevřít jak okolí, tak sami v sobě. Možná se i bojíte sami sebe toho, co ve vás je, co se vám děje, co vám zbylo. A budete se v tom lednu potýkat s dvěma energiemi, buď opravdu, že potřebujete terapii, nebo že prostě jednoduše od toho, co vám ty myši natropily, prostě utečete. Takže co vám karty radí? Tak ještě budu chvilinku míchat. Co vám karty radí? Praktikujte vizualizaci. Tak si to přečteme. Dnes si vizualizujte, co ve vašem životě potřebujete uzdravit. Ano, je to to uzdravení. A co vytvořit? Každou čakru postupně vyplníte určitou představou, takže pro ty, kteří se zaobírají čakrami, tak víte, o čem to je.
Pomalu dýchejte a představujte si, jak tyto obrazy ožívají. Váš cíl – praktikovat vizualizace a věřit v její sílu. Řekla bych věřit v sebe, věřit v její sílu. Tak praktikujte vizualizaci. Řekla bych možná pro někoho, někomu prostě nic jiného nezbývá, nemá sílu, prostě jen už na to, aby si vizualizoval, jak se uzdravit možná, že to taky bude pro někoho cesta. Takže si ještě doložíme, co vám karty radí, co vám karty radí k té vizualizaci. Čtyřka poháru je to, tak tady máme tu vizualizaci, sedět a přemýšlet si, co by kdyby. Takže pro někoho ta vizualizace může být praktikovat jógu, ale pro některého to může vypadat takto sedět a přemýšlet, co mám, co chci, co bych potřebovala. Otočená šestka pentaklů a poslední je otočená královna hůlek. Řekla bych, že opravdu vy potřebujete nějakým způsobem léčení, ať už v jakékoliv podobě. Vyberte si z toho, co potřebujete, pro někoho terapie odborná, pro někoho yoga, pro někoho vizualizace, pro někoho jenom takové rozjímání, ale řekla bych, že to je podmínka pro to se posunout dál z toho, dostat se do vyrovnané energie, do nějaké síly, protože ta energie je tady, nedá se říct, že těžká, ale prostě mám pocit, že ten cír tady, že prostě je snědený celý a ten cír, že je to ve vás, co bylo, je prostě celé nějakým způsobem už natolik zničené, že vás to v lednu, jak se říká, doběhne. Takže to bylo pro vás. Mějte se.